Ninja Movie Production uvádí. Správní samci a správné samice. Ahoj, já jsem Koleno a rád si valím vemeno. Já jsem samec a milujem tanec. Samice, kdo jsi a co ráda děláš? Volám se Bianka a ráda bubnu. Opan Gangnam Style. Samice, a kdo jsi ty a co ráda děláš? Já jsem Aki a ráda dělám kliky. A my taky! Kdo jsi samice? Jsem samice Maja a ráda zpívám. A my taky! And I... A co vy, samice? Míša, Terka, Jenny. A ty házíme oštěpem. Jsem Ninja Mačeta a rád uvádím scénky. Boris, a skopu tě jako Chuck Norris.